Proč využít SMS autorizaci? Uspoříte čas a peníze, které jinak strávíte na cestě s papíry. Poskytujete prostě ještě lepší služby svým klientům, pracujete bez papírů a tak šetříte životní prostředí. Typické případy využití SMS autorizace. Stane se vám někdy, že do smlouvy zapomenete vyplnit nějaký údaj? Nevadí, zavoláme vám a domluvíme se, zda můžeme chybějící údaje doplnit telefonátem s klientem. Jak to funguje? Call centrum Egon nejprve volá poradci ohledně souhlasu s kontaktováním klienta. Po získání souhlasu volá call centrum klientovi a po autorizaci prostřednictvím SMS hesla doplní do systému chybějící údaje. Není možné přijmout klienta za standardních podmínek? Nevadí. Proberte s klientem varianty a nechte klienta potvrdit tu správnou. Jak to funguje? Egon informuje poradce o nestandardní situaci s pojistnou smlouvou a dává k dispozici protinabídky. Poradce o tom informuje klienta a společně vybírají vhodnou variantu protinabídky. Klienti následně potvrdí zvolenou protinabídku Egonu. Ověření klienta opět probíhá na základě zaslaného SMS autorizačního hesla. Pokud při servisu klientů využíváte možnosti provádění změn online v systému Egon eChange, jistě oceníte možnost autorizovat prováděné změny pomocí SMS kódu. Jak to funguje? Je to jednoduché. Vy ve svém webagentu provedete potřebnou úpravu smlouvy a odešlete požadavek na SMS autorizaci. Klientovi dorazí autorizační kód, který vám předá a vy ho zadáte do systému. Změna je tak potvrzena a vy nemusíte opustit svou kancelář. Pokud se klient autorizuje operátorovi kontaktního centra zaslaným SMS kódem, může doplňovat chybějící údaje při akceptaci smlouvy, potvrdit souhlas se zvolenou variantou protinabídky při akceptaci smlouvy, přiřadit platbu na smlouvě, zadat pravidelný nebo mimořádný výběr, mít přístup k nadstandardním informacím, jako je odkupné, mimořádný výběr, investice a rozsah pojištění. Provádět aktualizaci údajů na smlouvě. Titul, jméno a příjmení, kontaktní telefon, kontaktní e-mail, trvalá a kontaktní adresa, číslo účtu, způsob úhrady, frekvence placení, přerušení placení pojistného, zrušení indexace, snížení pojistného, odvolání žádosti o ukončení smlouvy, změna rizikové skupiny. Další významnou funkcí je možnost provádění online výběrů z Egon konta. Výběry, pravidelné i jednorázové, lze provádět na klientském portále Egon Online online.egon.cz. Na klientském portále lze rovněž autorizovat požadavky na změny kontaktních údajů. Jak nastavit autorizační mobil pro využívání SMS autorizace? Nejlépe hned při sjednávání pojistné smlouvy vyplňte číslo mobilního telefonu pro autorizaci na formulář smlouvy nebo do elektronického formuláře. Pokud jste neautorizovali svůj mobilní telefon při sjednávání pojistné smlouvy, můžete tak učinit kdykoliv později prostřednictvím formuláře Žádost o změnu osobních údajů účastníků pojištění. Formulář najdete na webu www.egon.cz v dokumentech ke stažení. Po zaregistrování mobilního telefonu v systému dostane klient potvrzující SMS. Věříme, že vám tato služba přinese více času pro vás nebo pro vaše klienty.